Vítám vás na konferenci Ostrý start 2022, který připravil Národní pedagogický institut České republiky, aby zjednodušil všem, kdo jsou součástí českého školství, nástup do nového školního roku, a to s ohledem na integraci ukrajinských žáků. Tato debata konkrétně se bude věnovat vlivu neformálního a zájmového vzdělávání, ale také adaptačních a komunitních projektů na tuto integraci. Mé jméno je Petra Svoboda a v naší debatě vítám hosty pestré svými obory. Jsem moc ráda, že přijali pozvání. Jako prvního přivítám Ondřeje Srba, koordinátora komunitního centra Světlo Skautského institutu. Dobrý den, Ondro. Pak tu s námi sedí Zuzana Kopsová, místopředsedkyně Asociace vychovatelů školských zařízení a také vedoucí družiny základní školy Ratibořická z Horních Počernic v Praze. Dobrý den. Zuzko. Třetím hostem je David Berenreiter, speciální pedagog, terapeut, muzikant a zástupce ředitele střediska Domů dětí a mládeže hlavního města Prahy. Dobrý den, ahoj Davide. A čtvrtým hostem je Barbora Jeřábková, koordinátorka kreativní a digitální výuky, učitelka v adaptační skupině pro předškoláky a také vedoucí ukrajinského oddílu na letním táboře z Kutné Hory. Teď nevím, Báro, jestli jsem na něco nezapomněla. Ještě tady vidím, že pomáháš s integrací dětí v křesťanském společenství Kutná Hora. Ahoj, Báro. Ahoj, dobrý den. Bára nám přijela nejen si s námi popovídat, ale i zaspívat. A možná se k ní připojí instrumentálně i David, což bude tedy čirá improvizace, tak jsme všichni zvědaví a natěšení, jak to dopadne. Tak a teď poprosím své hosty, aby pro začátek stručně a souhrnně představili svou dosavadní práci pro děti z Ukrajiny. A poprosím nejdřív Davida, aby nám řekl, jak zareagoval Dům dětí a mládeže na situaci, kolik dětí jste přijali, a co jste vlastně zorganizovali, jak ve školním roce, tak o prázdninách? Tak jak je Dům dětí a mládeže hlavního města Prahy vlastně zvyklý, tak jsme promptně reagovali na nastolenou situaci. To znamená, ještě než oficiálně začaly potom v dubnu ty adaptační skupiny, tak my už v březnu o ještě stále běžících jarních prázdninách jsme začali nabírat děti uprchlíků a vlastně vznikly asi spontánně, protože ještě nebyla žádná metodika a ani nějaké pokyny další k těm adaptačním skupinám, tak vznikly vlastně první adaptační skupiny. Byla to adaptační skupina pro děti předškolního věku v našich centrech předškolních dětí, takzvaných CPDčkách, vlastně taky tomu říkáme interně u nás v Karlínském spektru kostičky, takže jsem vlastně založil modrožlutou kostičku vtipně. A také byla založena adaptační skupina školní pro děti od 6, respektive 7 do let, do 15, respektive až 17 let. Mm-hmm. Kolika dětí se to tak týkalo? Vlastně týkalo se to zpočátku asi více než 50 dětí, s tím, že vlastně jsme řešili to, jak to uchopit ze začátku, čili nevznikly dvě paralelně běžící skupiny adaptační, ale všechny děti byly pohromadě, což v tu dobu vlastně šlo, protože běžný provoz nebyl, byly prázdniny. A navíc některé prchající děti, tam byly i sourozenci mladší, starší a podobně, tak se to hodilo na tu adaptační fázi, řekněme. No a pak se to rozdělilo asi tak půl na půl do toho předškolního klubu a řekněme klubu a klubu adaptační skupiny školní. Čili 25. Mm-hmm. Děkuju za odpověď. Tak teď poprosím Zuzanu Kopsovou. Zuzko, můžeš nám jako vedoucí družiny říct, jakou máš, jestli máš přímou zkušenost s ukrajinskými dětmi, a také na úvod nám sdělit, na co vlastně vychovatelky a vychovatele v družinách nejčastěji kladou důraz, co ty děti nejlépe rozvíjí. Tak my jsme celkem velká škola v Horních Počernicích a troufám si říct, že díky paní ředitelce, paní Haně Kindlové, velmi dobrá škola a celou integraci jsme zvládli celkem dobře.
díky intenzivní výuce českého jazyka. To znamená, že děti se 2 hodiny učily český jazyk a každé dítě mělo svůj vlastní rozvrh a poté byly zase začleněny zpátky do svých tříd. Ve školní družině jsme měli nastavená pravidla tak, že vlastně ta třída byla vždycky jako další stejný kolektiv v té školní družině, tudíž ten kolektiv tam byl neměnný a ty děti vlastně měly tu výhodu, že se zase odpoledne potkávaly se stejnýma dětma, nemuseli přecházet jakoby, nebo nemuseli měnit kolektiv. Další velkou výhodou bylo, že jsme tam měli ukrajinské děti už předtím, které umí česky a ty nám vlastně dělali překladatele a to byla naše obrovská výhoda. Takže myslím si, že tohleto jsme zvládli zprvu velice dobře. Děkuju. Ondřej, skauti zareagovali aktivně jako jedni z prvních, jak jejich zvykem, masivní podporou. Ty vedeš komunitní centrum Světlo na Staroměstském náměstí v Praze. Ve skautském institutu. Co jste za těch pár měsíců stihli vy? No, je toho spousta. Ta práce s dětmi je určitě veliká část toho, co děláme, ale my se mimo to i hodně jakoby zaměřujeme vlastně na pomoc primárně té maminkám, vlastně schopnost jejich integrace, aby se naučili jazyk, aby vlastně se připravili na vstup třeba na český pracovní trh. Je to vlastně jeden z 3 pilířů pomoci, který skautský institut vlastně postavil. Mimo to byla tady dobrovolnická služba, kde bylo v jednu chvíli až 2000 dobrovolníků a pak to byl provoz humanitárních hotelů pro uprchlíky. A v rámci toho Světla my jsme začali vlastně fungovat v takovém provizorním režimu někdy od 2. poloviny dubna, jak jsi řekla, ta na Staromáku. A teď jsme přes léto dělali příměstské tábory, celkem jim prošlo 175 ukrajinských dětí. Mimo to máme třeba pro děti art terapii, dělali jsme den dětí, máme i výuku jazyků pro děti a zároveň každý den u nás nějaká možnost vlastně hlídání dětí, což primárně slouží pro účastníky dospělých kurzů, aby vlastně měli volno na sebe a případně i pro maminky třeba, aby si mohly obstarat nějaké záležitosti na úřadech. Děkuju. Tak Báro, a jakých aktivit jsi se účastnila ty? No, tak mě je to docela pestrý, protože vlastně, když začala válka, tak první taková moje myšlenka bylo, já budu u dětí, já bych prostě hrozně chtěla být s dětma. A začalo to tak, že jsem se přihlásila do KACPU, jestli bych nemohla být v dětském koutku tam. Ale já jsem zrovna dostala covid, takže jsem tam měla jenom jednu službu celodenní, ale byla to teda obrovská zkušenost. Hlavně, když jsem se tam setkala s dětma z Mariupolu, který prostě neměli ani ponožky, protože se jim cestou namočili a neměli prostě žádný jiný a kreslili tam prostě různý výjevy z té války a mluvili o tom, jako kdyby to byla úplná samozřejmost, že prostě byli vidět, že nejsou v pohodě. A další děcka takový. A vlastně potom jsem vstoupila do adaptační skupiny, jedný pro předškolní děti ukrajinský. Tam jsem vlastně pomáhala to rozjet nějak, prostě dát to dohromady vůbec tu místnost a podobně. A posléze jsem tam s dětma hlavně teda byla na češtinu. Tam jsem hodně čerpala ze svých zkušeností učitelky angličtiny na prvním stupni, takže jsme tam dělali podobné aktivity, i třeba nějaké pokusy a takové a hudební právě různé věci. A potom vlastně ještě další teda oblast je působení v rámci toho křesťanského společenství, to je naše církev. A máme tam docela dost Ukrajinců a i dětí, a protože máme pravidelně programy pro děti, tak vlastně jsme museli začít přemýšlet o tom, jak tam vlastně ty děti integrovat. Vůbec, jak jim pomoct navyknout se na nějaký režim, který tam funguje. A s tím souvisí vlastně i ten tábor, na který jsme jeli. Tam jsme měli 10 ukrajinských dětí, vlastně 5 kluků, 5 holek. A já jsem potom převzala tady ten jeden tým holčičí neplánovaně, protože my jsme tam měli ukrajinské vedoucí. Ale bohužel ta paní musela odjet, protože měla nemocné dítě, takže jsem ty holky převzala, ale vlastně jsme tak nějak dohromady s tím ukrajinským vedoucím vedli všechny ty ukrajinské děti spolu. Takže to byla taková hodně silná zkušenost a pořád pokračuje hlavně vlastně spolupráce s těma dětma u nás v církvi. Zrovna včera jsme ohledně toho měli nějakou poradu a tak, takže. Děkuju.
Z tvé odpovědi vyplývá, že situace se neustále mění. Hmm. Jak personálně, tak vlastně počtem těch dětí. Některé přijíždějí, některé zase odjíždějí. Teď jsme na začátku školního roku a družiny i zajímavé aktivity, školy vlastně nevědí, kolik těch dětí nastoupí. Takže situace je taková zatím nepřehledná a spoustu pedagogů neví, na co se vlastně mají připravit. Ale vy už jste v tom zkušení, a tak já se vás chci úplně takhle na začátku zeptat, co byste vlastně těm, kdo s tím ještě tu zkušenost nemají, co byste jim doporučili pro začátek? Co vás napadne na první dobrou? Taky si můžu. Tak mně přijde, že úplně první věc je jako nebát se toho, že mluví cizím jazykem. Protože vlastně já jsem, když jsem jako začala o tom přemýšlet, tak jsem si řekla, já se musím naučit ukrajinské, začala jsem dělat Duolingo, jo, a takhle. A naučila jsem se jenom pár slov, ale ve skutečnosti oni ty děti zvládnou docela dobře rozumět. Prostě člověk si musí najít takovou úroveň češtiny hodně jednoduchou, pomalou, a ono to jako docela jde. Takže jenom aby se vlastně člověk hnedka jako nehledal v tom, jako no, když já vůbec neumím mluvit, tak to jako vůbec nepůjde. A prostě fakt zkoušel pomalu česky. Oni i třeba ty děti, když už tady pár měsíců jsou, tak jako jsou docela schopní se domluvit. Ne? A zvlášť třeba ty starší, myslím tím třeba kolem 10 let. A tak tam už je to jako fakt docela dobrý. Děkuju. Tak já mám jakoby ten samej postřeh. A přijde mi, že ta ukrajinština není až tak úplně odlišná od té češtiny. Když jsem tam dala nějaké ukrajinské holčice, která česky uměla říkat, teda, aby to přeložila, tak jsem vlastně zjistila, že to zase tak složité není. Navíc jsme teda oprášili my dříve narození trošku ruštinu, která nám taky jakoby pomáhala v té komunikaci. A v podstatě si myslím, že ta jazyková bariéra třeba konkrétně v tom volnočasovém vzdělávání není až tak nejhorší teda ta věc. Rozhodně bych začala nějakým nastavením pravidel, které asi jsou potřeba udělat, ale ta jazyková bariéra si myslím, že to je takový velký dobrodružství. Mm-hmm. Co myslíte těmi pravidly? Tak pravidla nastavujeme s našimi dětmi, když přijdou do školní družiny, tak vždycky se musí nastavit pravidla. To znamená, že i ukrajinským dětem se musí nastavit pravidla a musí se začít prostě od těch nejzákladnějších a postupně přidávat. A když už teda to děti jakoby si ty pravidla osvojí, tak přidat třeba další pravidlo a v podstatě takhle si ty děti nějakým způsobem vychovávat. Děkuju. Já teda s tím určitě souhlasím, s těmi pravidly. Co bych určitě kolegům na základě těch zkušeností, co máme s prací s dětmi, ale ukrajinskými, českými, to je vlastně jedno i jinými cizinci, tak teď v rámci té ukrajinské krize, řekněme, být autentický. Opravdu být autentický, akceptovat to dítě takový, jak je. Ty pravidla jsou důležitý a ono potom to dítě to vlastně vycítí i tu empatii, která by mohla být taky u pedagoga přítomná. A pak to jde. Ty děti pak chtějí, sami komunikují, učí se a je to jako taky veselý. V podstatě potom je to taková kreativní hra, což já jsem vlastně předtím na začátku asi nedořekl, co jsem chtěl. V rámci té naší činnosti to nebylo jenom rozjetí těch adaptačních skupin, ale pak jsme dále pokračovali a to vlastně tak fungujeme i teď o prázdninách. Samozřejmě máme tábory, jak příměstské, tak pobytové. Dohromady vlastně tím naším systémem teď prošlo cirka 500 dětí. Myslím si, že velice úspěšně a ten adaptační proces je někdy úspěšnější, více, někdy méně, ale myslím si, že se to daří. My se o tom ještě budeme povídat hlouběji, o sociokulturních rozdílech a o tom, jak ty děti vést a jak je přijmout. Já poprosím ještě Ondřeje. Moje asi jako je taková první myšlenka, že prostě jsou to hlavně děti a že všechny ty děti jsou svým způsobem jakoby stejní, takže podle mě je důležitý k těm dětem přistupovat jako k dětem, nehledat tam rozdíly, ani je neverbalizovat, jo. Že prostě, aby to dítě vlastně se nestalo hned vyloučeným z toho kolektivu, tak je důležitý tam vlastně zachovat jakoby rovnost mezi těma dětma, nepoukazovat na to, že je to uprchlík, že je z Ukrajiny a vlastně držet tam velkou rovnost. Souhlasím teda tady s dámama, že ta jazyková bariéra sice jako je problém, ale prostě je to pořád blízký jazyk. Máme český vedoucí, který mluví česky na ty děti a když jsou to jednoduchý programy, není problém to vysvětlit v té češtině, takže tomu porozumějí, což je super.
A zároveň jako určitý kulturní rozdíly tam prostě trošku jakoby můžou být. Týká se to třeba malinko těch pravidel, že ty ukrajinský děti, oni jsou vlastně primárně ten ukrajinský rodič, tak jako když byl mě většinově, tak on hlavně se zaměřuje na to, aby prostě materiálně zabezpečil tu rodinu. Není to takový, že by třeba s těma dětma o víkendech trávil moc času. Pro ně je to o tom, aby mohl tomu dítě koupit prostě oblečení nebo aby mu prostě koupil mobil, něco takového. Takže tam vlastně mnohem častěji funguje, že ty děti jsou svým způsobem něčem zlobivější a mnohem jakoby zvyklejší jsou v něčem, jako když to zase generalizuju, reagovat na to, že se na to dítě třeba zakřičí ten rodič, nebo že mu dá pohlavek, jo. Což vlastně v našem prostředí už je trochu méně běžný. Takže tady potom můžou vyvstávat jako různý třecí plochy, což asi takhle bych chtěl jenom zmínit. Ale když se těm dětem ty pravidla jakoby vysvětlej, na to, že oni zase tak moc nejsou zvyklí, tak je potom jakoby akceptujou a funguje to dobře. Děkuju. Znovu opakuju, že se s tím sociokulturním rozdílům ještě dostaneme, protože i ve družinách vím, že se to hodně řeší. Ale vy mi teď řekněte nějaký tip na nějakou aktivitu, která potěší každé ukrajinské dítě. Nějaký tip, co jste si sami vyzkoušeli a třeba vás překvapilo, že to fungovalo. Co také nejvíc potěší, nebo co je uvede do přítomnosti. Tak u nás je to určitě sport. Protože ten míč je stejný na Ukrajině, v České republice a švihadla a prostě kruhy a všechny tady tyhle ty věci. Možná toho na té Ukrajině nebylo tolik a my jsme jako opravdu dobře vybavená škola, takže my tam máme velmi dobré vybavení a myslím si, že se to i těm ukrajinským dětem líbilo. A pak je to určitě hudba, protože když se pustí nějaký písničky a ne, když se to třeba ještě pustí venku a ty děti mají možnost si tam prostě nějakým pohybově jako ukázat, tak to potěší úplně všechny děti. No, když tady navážu na Zuzku, tam se vlastně osvědčilo to samé, jako rukodělní aktivity, pohybové aktivity, nic složitýho, čím jednodušší, tím lepší. Děkuju. David. S tím se dá souhlasit. Taky je to sport, hudba, výtvarní činnosti a takový to taneční vyjádření těch dětí. Arteterapie trošku. Jo, tak za mě určitě nejsilnější zkušenost je s tou hudbou, protože já vlastně i tím, jak jsem dávala dohromady tady ten zpěvníček na tábor, tak já jsem obcházela, to je tak jako docela zajímavý, že já jsem obcházela všechny jako Ukrajince, který znám a říkám, prosím vás, abych potřeba nějaký písničky, jako je u nás Skákatos přes oves. Jo? A on nikde mi nebyl schopný nic říct, prostě u nich asi není taková tradice jako u nás. A ty děti ale poslouchají populární hudbu, takže já jsem potom zjistila, že třeba fakt miluju Stefaniu od Kaluš, která vlastně teďka vyhrála tu Eurovizi. A když jsem to vždycky třeba na táboře pustila, tak prostě všichni přišli a začali to rapovat a zpívat. A vlastně to přitáhlo i ty český děti. A bylo to možná takový první moment, kdy začalo se prolínat i ty český a ukrajinský děti tak nějak mezi sebou, jo? Že to bylo takový silný. A potom i ty jejich národní písně o Ukrajině, že jo? Tak to prostě pro ně bylo hodně silný a důležitý. To by mě zajímalo, jestli jsi našla i nějakou českou píseň, kterou si mohla pustit ukrajinským dětem, jakože to je ta, co by měli znát. Tak já jsem třeba v adaptační skupině jsem je učila Skákal pes přes oves, a pak ještě nějaký takovýhle a s obrázkama, že jsme si to jako ukazovali, aby prostě prší, jen celé je, jo? Prostě takový ty, co budou zpívat, až budou v té první, druhé třídě, aby trošku jako věděli, takže takovýhle. To můžu potvrdit, vlastně Skákal pes to byl oblíbený hit i u nás. A zpívali to teda jako děti opravdu takhle malí, od ještě předškolního věku až i do 15 let třeba. Rychle se to naučili, to byla jedna věc. A druhá věc, že jako na ten tábor vlastně jsem udělal takovou věc, že jsem napsal zpěvník a udělal jsem k tomu vždycky na dvojstránku jakoby foneticky v azbuce, aby rovnou mohli zpívat, ještě než věděli vlastně, o čem to je. Tak vlastně zpívali z toho a můžu říct, že nejoblíbenějším hitem se stalo Svěrákovi Krávy, krávy. Takže s tím neuděláme chybu. Skákal pes a Krávy, krávy. Ano. Dobře, a já teď poprosím Báru, aby nám před dalším blokem povídání něco zahrála, zaspívala. No tak, protože jsme mluvili o té Stefanii, tak bychom ji asi možná mohli rovnou tak, dát, ne? Tak, dáte i s Davidem. Dáme ji, ale dáme teda jenom refrén, protože potom je tam rap a to já fakt nedám, ale bylo super, že ty děcka to dávali, ty ukrajinský, a bylo to skvělý. Takže dáme jenom refrén třeba několikrát a tak jo. Stefania, mamo, mamo, Stefania.
počuty tvoje rýdné slovo. Děkujeme, děkujeme. Tak a pojďme se trochu do větší hloubky bavit o tom, jaké postupy, přístupy s těmi dětmi, kdo volíte. Já prosím nejdřív Zuzku, aby nám sdělila své zkušenosti z té družiny, protože ty si zároveň i sbírala informace od jiných vychovatelek, takže máš takovou sondu do českých družin. Tak rozhodně to chce o velkou trpělivost. Samozřejmě. Jinak já určitě sázím na kolektivní hry, jak ve vnitřním prostředí, tak ve venkovním prostředí. Tím se určitě nic neskazí. A prostě do těch her se děti bez rozdílu určitě vtáhnou a cítí se všechny děti šťastné. Určitě bych ponechala i prostor pro individuální činnosti dětí a to především to vlastně přináší celá ta práce v té družině, protože když jsou tam všechny děti pohromadě, tak rozhodně po 4hodinovém sezení ve škole nemají chuť dál jakoby mít nějaké odpočinkové činnosti, ale nejlepší je prostě s těma dětma pracovat venku, prostě na hřišti, anebo i vevnitř prostě s nějakýma těma hrama. A když pak děti vlastně ubývají, že odcházejí domů, tak tam zbyde prostor pro práci individuální s těma dětma. A ty ukrajinské děti ze zkušenosti tam bývaly opravdu až úplně nejdéle, tak vlastně tam zbyl ten prostor pro práci s těma dětma. Já se tě rovnou zeptám na to, jak různé jsou ty děti, protože víme, že některé děti třeba nemluví vůbec ani ukrajinsky, ještě se úplně jako neadaptovaly, nerozmluvily, některé jsou zase hodně hlučné. Jak k tomuhle přistupujete a jaké sociokulturní rozdíly tam vnímáte? Určitě jsou tam sociokulturní rozdíly velké. Asi bych to nazvala, že jsou možná někde o generaci jakoby za námi ty děti, ale je to určitě to není, že by byly nějaké opožděné, ale je to právě jakoby v té jejich kultuře, že jsou prostě jiné. A s tím je prostě potřeba nějakým způsobem pracovat a v každém případě je důležité mít ty děti rád tak, jaké jsou, takové, jaké jsou, protože jedině tak s nima můžu pracovat. Protože kdyby mi tam ty děti nějakým způsobem nevyhovovaly, štvaly, nebo já nevím, tak prostě by to vlastně bylo pro mě úplně něco nepředstavitelného, že bych tam byla nerada, oni by tam byly nerady, oni by tam byly nerady a vlastně celá ta práce by vůbec nepřinášela žádné ovoce. Takže za mě je důležitý přijmout ty děti takové, jaké jsou. Dobře, a pojďme si ale říct ty nástrahy. Co vlastně může... No, nástrahy tam jsou velké, protože třeba my máme velký venkovní areál a pokud to dítě nepojme ta pravidla, která tam máme nastavená, tak se sebere a někam odejde, protože tam ta možnost vlastně je, tak je to vlastně o té bezpečnosti, kdy některé děti ty pravidla dodržují a některé je prostě nedodržují. Uh-huh. A to tak prostě je. Uh-huh. Já jsem třeba i slyšela, že oni nejsou často zvyklí, někteří samozřejmě. Nejsou. Nejsou zvyklí poděkovat, nejsou zvyklí vlastně takové na tu laskavou komunikaci, na kterou my už jsme si tady zvykli, což je určitě daný nějakým pohodlím, ve kterém žijeme a oni ne. Tak jak třeba s tímhle pracovat? Je to stejné jako u našich dětí. I mezi našimi dětmi jsou rozdíly. Prostě jsou tady děti, které jsou v pohodě přizpůsobiví, jsou tady děti, které nejsou přizpůsobivé. A prostě tak je to i mezi těmi ukrajinskými dětmi. Můžu tam mít dítě, který prostě s pokorou přijímá všechno a snaží se a rychle se i učí jakoby ten jazyk. A já jsem měla hroznou radost, že u nás se musí ptát, kam jdou ty děti, ne, že by nesměli, ale prostě jenom, aby jsme věděli, kde ty děti se nalézají, jestli jdou na záchod, nebo jdou do tašky, které mají na chodbě. A tak když už ta holčička uměla říct, můžu do tašky, tak to byl teda obrovský úspěch, že jo? Protože... No a pak jsem zase měla zkušenost, že si tam chlapec dělal, co chtěl. No tak i s tím jsme se museli nějakým způsobem poprat a vyrovnat, takže je to o tom pořád opakování
pravidel a pořád, ale musí ty děti vědět, že je mám ráda. To je důležité. Děkuju. Kdo se přidá? Já bych jenom asi navázala na tohle, protože vlastně mám takovou jako hodně silnou zkušenost té adaptační skupiny. Měli jsme tam dva kluky, se kterými to bylo hodně těžký. A u toho jednoho bylo vidět, že nebo ten jeden tam se zdálo, že má asi jako i v rodině takový nic moc zázemí, a ten druhý tam bylo vidět, že je fakt jako traumatizovaný z toho přechodu do České republiky, protože on vlastně mluvil rusky a učitelky mluvili ukrajinsky nebo česky a on prostě vůbec nechápal, proč by měl mluvit česky, vůbec mu to jako on říkal, já jsem Ukrajinec, proč bych jako měl mluvit nějak jinak. A některé děti ani nevěděli, že nejsou na Ukrajině, jo, prostě ty pětiletí. Předškolní. No, že prostě byli fakt zmatený a bylo to pro ně hrozně těžký. A já jsem to na něm viděla, on měl takový záseky a fakt jsem se tak jako úplně vědomně rozhodla, že ty kluky budu mít jako ráda a že jim to budu dávat hodně najevo. A strašně se mi to vyplatilo, fakt to bylo vidět, že je to ta cesta, jako jak s nima komunikovat, jak s nima navázat prostě nějakou, aby se s nima dalo domluvit na nějakých věcech. Protože když se šlo na sílu a furt jenom na sílu, tak to bylo jenom horší. Že to je jenom taková moje zkušenost. No. Mm-hmm, děkuju. S tím se dá určitě souhlasit. A myslím, že je to o tom přijetí těch dětí a o ty autenticitě, jak jsem říkal, to dítě to vycítí, jestli to tak je nebo ne. Nějaká předstíraná láska nebo něco takového. To vycítí a jinudy cesta ani nevede. To, ten posun tam prostě nebude, jo, násilím to nejde. Jsme měli teď chlapečka, Daňa, 7letý kluk na táboře, v našem takovém, jako založili jsme kroužkolen, takovou jako herní, nebo zemi her a kreativity. A jeli jsme tam řecký den a on mi řekl, že on teda rozhodně žádný Řek není a že je teda Ukrajinec a že to tady dělat nebude. A tak jsem musel vymyslet příběh, protože já jsem tam byl v té hře takové celotáborové, jsem byl Homer, že jo? A ještě teda Dionýzos a zároveň David, takže oni pak měli hlavičky popletený, ale nakonec vyluštili i ty české křížovky, dostali se k šifře a bylo to perfektní. No a ten chlapeček, prostě jsem musel vymyslet příběh o tom, jak vlastně i ten statečný Ukrajinec prostě jako v tom Řecku, že jo? Prostě on se tam začlenil už tenkrát a on hrdý Ukrajinec se stal najednou Řekem. Jo, že to prostě šlo a byl usměvavý, byl spokojený a jo, vlastně a nebylo to takový to, teď budeš dělat, co jsem ti řekl, že? Uh-huh. To nefunguje, opravdu to nefunguje, no. Je fakt, že ty děti jsou jako hrozně, jak se tomu říká, patriotistický, no, jo, a fakt jako, pokud máte družinu nebo něco, připravte si speciální sadu žlutých a modrých pastelek, no. Protože to bude furt samá vlajka a krepáky a tak. No, v těch činnostech táborových jsme to taky měli, že připravovali samozřejmě mandily a takový ve svých barvách. A bylo to jako, ale bylo to velmi příjemné, protože zároveň jsme to propojovali neustále i s tím češstvím. Takže oni, to mě, nejdřív jsem myslel, že s tím pohořím, ale měl jsem pořízený nějaké takové jako obrázkové knihy, slovníky a to čeština, ukrajinština. A opravdu to dopadlo tak, že my v rámci té celotáborové hry jsme se za 14 dní naučili komunikovat základní věci, aby věděli jako o povídat o různých ročních obdobích a do školy, aby měli základní věci a rádi to dělali, ale my jsme teda museli ukrajinsky taky, jo, jako by za odměn. Jo, takže, ale šlo to, čili ono to, já si myslím, že nebát se jako i improvizovat a hlavně to i v té heterogenní skupině to o individuální práci s těma dětma. Děkuju. Ondra? Jo, já jakoby nemám bohužel jakoby tu osobní zkušenost takhle tak na denní bázi, ale jedna věc, co tady jakoby zazněla, tak mě ještě přišlo dobrý zmínit a to je právě jako ta problematika té ruštiny, což může být taková jakoby zase příprava na to, co člověka může čekat, protože ono je to jakoby ohromně komplikovaná otázka vlastně v rámci celé ukrajinské komunity, protože pro nějakých 30% Ukrajinců je ruština mateřský jazyk. Ale zároveň to jakoby sloužilo jako jedna ze záminek k válce. Jo. A teď vlastně zvlášť jakoby třeba ten liberální západ tu ruštinu odmítá hodně jako celek. A i určitá část těch lidí třeba spíš z východní Ukrajiny,
tak vlastně tu ruštinu se snaží omezovat a snaží se třeba teď jakoby učit ukrajinsky. Ale když bude větší kolektiv, kde budou jakoby větší množství ukrajinských dětí, tak tohle může být jakoby jedna z věcí, která třeba potom jakoby bylo dobrý nějakou podchycenou a myslet na to, může to být jako důvod k nějaký třeba šikaně části těch dětí a tak. No. Tak já položím hned další otázku, protože čas běží a ta otázka můžu ji asi říct jedním slovem a to je slovo rodiče. Jaký máte zkušenosti s ukrajinskými, ale i s českými rodičema? Vlastně, co byste poradili, co se vám osvědčilo, na co jste narazili? Tak já bych chtěla zmínit, že od rodičů to začíná. To znamená, že pokud nebudu mít navázáno s rodiči prostě nějaký vztah, tak nemůžu mít navázaný vztah s dětma. A ten já prostě potřebuju mít navázaný k tomu, aby mi to oddělení tam fungovalo v té školní družině. Takže pro mě spolupráce s rodiči je nesmírně důležitá, aby rodiče věděli, že nám vlastně jde o jedno a to samé, a to o její děti. A pokud takhle jakoby najedeme na stejnou vlnu, tak mám pocit, že mám zaručenou dobrou spolupráci jak s rodičima, tak s dětma. A to se mi za poslední roky prostě osvědčilo, že jiná cesta není. S ukrajinskýma rodičima je to horší, protože, jak jsem zmínila, tak mezi našimi dětmi rodiči jsou rozdíly, tak i mezi ukrajinskými. Může tam prostě rodič s pokorou přijímat všechno a to, co my se na něčem domluvíme, to platí. A naopak ta školní družina na Ukrajině funguje úplně jinak. Tam nemají takhle školní družinu, mají tam nějaké skupiny, kde tam ty děti přicházejí, odcházejí, takže vlastně oni vůbec tohle to neznají. Nevědí, že se tady u nás za to zase platí, takže někdy jakoby jsem se setkala s nevolí, která vůbec platí a že tady mají být dodržována nějaká pravidla. Takže je to zase prostě o individuálním přístupu jak rodičů, tak dětí. K tomu mě napadá, je vůbec na Ukrajině scout? Je ukrajinský scout, taky funguje zdárně, máme dokonce kontakt s kolegy z Ukrajiny, jsem s nimi vlastně hovořil teď na středoevropském jamboree, které bylo na výstavišti. Mm-hmm, tak já tu otázku ještě řeknu konkrétněji. Mají děti, ty, co jsou u vás možná ano, ale mají častou zkušenost se scoutingem? No to bych zrovna neřekl. Já myslím, že to spíš jakoby trochu naopak, že vlastně ty české děti jsou v průměru jako zvyklejší na to trávit třeba ten čas jakoby v přírodě nebo vlastně trávit nějakou aktivní dovolenou ten čas. A jakou ty máš zkušenost s rodiči? No vlastně pro mě je to velká část těch lidí, s kterými pracuji. A jsou to, že ten potřeba si uvědomit, jsou to jakoby lidi v těžké životní situaci. Vlastně jsou to zpravidla, že jo, matky, jejich prostě otec od rodiny, manžel, tak je na Ukrajině. Většinou se musí finančně jakoby postarat sami. Hledají si tím pádem práci, hledají si jakoby bydlení, což zvlášť ve velkých městech je problém. Takže jsou jakoby pod velkým psychickým tlakem, což může samozřejmě nebo ovlivňuje, že jo, i to dítě. A jinak tu zkušenost mám prostě dobrou, že jsou to lidi, kteří se prostě snaží, kteří chtějí vlastně nějakým způsobem se postarat o to dítě, postarat se o sebe, ale samozřejmě jako ty nástrahy, které tam mají, tak jich je hodně a my si snažíme pomoci, jak můžeme. Narazili jste někdo na české rodiče, kteří tu situaci chápou hodně nepříjemně nebo nesouhlasí s tím, co se dělá pro ukrajinské děti? Tak asi určitě. Tak to a tam se někdo objeví, samozřejmě. To asi určitě, protože mezi lidmi to tak prostě je, že mají někteří lidé jakoby pocit, že se těm ukrajinským lidem pomáhá příliš a že to třeba může být na úkor českých dětí nebo českých lidí, ale tohle já bych chtěla teda jakoby zmínit, ať si každý představí zbalit celý svůj život do dvou igelitek a přijet. Nám tady jde o pohodlí a jim jde o život. Tak ono se z toho udělalo jisté politikum, že jo. Někteří politici z jisté části politického spektra se na tom samozřejmě přeživují. To znamená, přeživují i takovou tu nespokojenost nebo nevraživost některých lidí, ale myslím si, že to není, snad doufám teda, že to není většinová záležitost. A pokud jde o naše jakoby klienty nebo naši rodiče, tak tam se, s tím setkáváme minimálně, ne? Naštěstí. Díky. Já poprosím Báru o další písničku. Jo, tak jo. Já bych tentokrát dala asi Kalinu, protože to je taková
asi úplně teďka nejprofláklejší ukrajinská písnička, kterou jsem naučila i děti v adaptační skupině, kteří neuměli. A vlastně i děcka na táboře si k tomu připravili scénku v ukrajinských kostýmech, takže si myslím, že je i prima vás seznámit s tuhle písničkou. A kdybyste se chtěli naučit nějakou ukrajinskou písničku, tak doporučuji začít touhle. To je takový základ. Oj, luzi, červona kalina pochylila se. Čohos naša slavna Ukrajina zažurila se. A my tuju červonu kalinu pinjimemo. A my našu slavnu Ukrajinu hej, hej, rozveselimo. A my tuju červonu kalinu pinjimemo. A my našu slavnu Ukrajinu hej, hej, rozveselimo. Marširujuť naši dobrovolci ukrivavý tán. Vyzvoljati, bráti Ukrajinci, z moskovských kajdán. A my ti moskovský kajdány rozirvemo. A my našu slavnú Ukrajinu hej, hej, rozveselimo. A my ti moskovský kajdány rozirvemo. A my našu slavnú Ukrajinu hej, hej, rozveselimo. Já bych ještě řekla, o čem ta písnička je, protože je to docela síla. Tam se zpívá o tom jakoby uvadla červená kalina, což je jakoby symbol ukrajinský takový. A proč se naše Ukrajina jako zasmušila, proč je smutná. A my tu kalinu pozdvihneme a Ukrajinu rozveselíme. A potom se tam zpívá vlastně o tom, že rozerveme ty moskevský okovy. Takže je to docela síla. Dalším tématem, určitě důležitým pro mnohé z vás, jsou finance. Já bych se zeptala Davida, jak vlastně začínal Dům dětí a mládeže s těma prvníma projektama, jak jste to řešili finančně a jak je to teď? Tak vlastně to šlo takzvaně z provozu. To znamená, to, co bylo k dispozici na běžný provoz, tak nějakým způsobem z toho jsme mohli něco řešit. Ale upřímně řečeno, nežli prostě se to nějak konstituovalo, to znamená, nežli jsme opravdu nějaké peníze byly přiděleny a nějaká pravidla a nějaká metodika potom, tak to bylo docela krušný. Jo, vlastně tam se to řešilo i třeba z vlastních prostředků a tak dále, ale myslím si, že to bylo v horizontu tak tři nebo čtyř týdnů, pak už naštěstí nějaké finanční toky se rozeběhly. A jak to máte teď? Jestli třeba i zaměstnáváte ukrajinské pracovníky a ještě k tomu přihodím tu otázku, zda rodiče budou ty aktivity u vás platit nebo nebudou? Tak pokud jde o ty adaptační skupiny, tak vzhledem k tomu, že byla zase vypsána byly vypsány ty šablony adaptační, řeknu UA adaptační skupiny, tak ta adaptační skupina, která nám teď zbývá, to znamená ta předškolních dětí, protože se počítá s tím, že ta adaptační skupina pro školní děti už nebude fungovat, nebo ti děti jdou do škol, tak nakonec zase bude jakoby zdarma, respektive z prostředků té šablony. Což z prointegračního hlediska, já jsem původně myslel, že částečně už to bude hrazené, ale nebude. My jsme hrazené rodiči. A tam by bylo potom možná na zváženou se bavit o vyhlášce, která řeší úplaty za zájmové vzdělávání a podobně. A další činnost, například středisek volného času nebo domů a dětí a mládeže. Ale myslím si, že tam jsou východiska, jak z toho ven. Jaká? No, podívá se na to tak, že jisté legislativní úpravy by nebyly jako asi od věci. A nebo myslím, stačilo by i upravit nějak vyhlášky, které to řeší, nebo uvolnit ruce ředitelům a podobně, aby v podstatě se to dělalo tak, že ta pomoc nebude opičí. To znamená, tam, kde je to možné, a mnohdy ty rodiče, aspoň naše, někteří rodiče
našich ukrajinských dětí by si to i rádi hradili, ale teď si to hradit jakoby nemůžou. Ale to se týká těch adaptačních skupin. Pokud je o kroužky, a to je naše vlastně hlavní činnost, nebo ta zájmová činnost, tak tam už si to z části hradit budou. A další část bude vlastně pořešena, ať už prostřednictvím darů, anebo prostřednictvím takzvaného aktivního města, kde čerpat další slevu. Mm-hmm. Zuzko, ty jsi říkala, že ukrajinští rodiče nejsou zvyklí platit za družinu. Ano. Jaký ty na to máš názor na financování družiny? Tak my se zase musíme řídit platnou legislativou. To znamená, že u nás ty ukrajinské děti za družinu platit musí. Ale jako s nějakou, zase je to prostě, někteří to zaplatí automaticky, protože prostě to tak přijímají a někteří se tomu nějakým způsobem tomu příčí. A v jednu matku třeba od toho svého chlapce jsem vůbec neviděla, protože tam odmítla přijít vůbec do školy. Tak tam je přišla třeba trošku nepřizpůsobivá. Nicméně si myslím, že já nevím, jaká je finanční situace prostě těch rodičů. Je to asi stejný jako mezi českými dětmi. Někteří rodiče si taky spoustu věcí nemůžou dovolit a jsou prostě někde finančně úplně jinde a pak jsou tady rodiče, kteří si můžou dovolit všechno. Prostě ty rozdíly mezi těma dětma jsou jak mezi českýma, tak mezi ukrajinskýma. A ukrajinskými, takže těžko jako říct, ale my se řídíme prostě platnou legislativou, takže my tam vlastně žádný výjimky dělat nemůžeme. To jsem chtěl říct, že právě takový prointegrační krok, že u nás třeba v rámci těch DDMek nebo středisek volného času, když se budeme řídit vyhlášku, tak to vlastně umožňuje nějaký systém slev, jak u českých, tak u ostatních dětí. Čili to vidím jako takový ten sjednocující moment, kdy někteří český rodiče by pak nemuseli mít problém s tím, že jakoby je větší podpora ukrajinským dětem, protože to není pravda. Ta možnost existuje i u každého jiného dítěte, které má jisté problémy nebo které nedosahuje finančně na kroužky a další zájmové činnosti. Chcete k tomu ještě něco dodat, Báro, Ondro? Já mám akorát zkušenost vlastně z adaptační skupiny, která není asi zas tak jako důležitá. Prostě vlastně tím, jak se rozjížděli, tak to bylo hodně náročné vlastně i najít nějaký prostory, najít vybavení. Hodně se jako sbírali hračky od lidí a museli jsme si vystačit s jedním umyvadlem na 12 dětí a takový, že prostě snížily se hygienické nároky na ty prostory, protože by to jinak vůbec nemohlo existovat. Ale byla vlastně zajímavá zkušenost tím, že to jako taky jde. Sice třeba hůř, ale jde to. Takže to je jenom taková moje zkušenost. Já určitě souhlasím s tím, že jako se tady ukázalo, že kde je vůle, tam je cesta. Jo. A že jakoby spoustu těch věcí, které by vypadaly normálně nepřekonatelně, se prostě podařilo zvládnout. Je vlastně, že bylo spoustu jakoby síly mezi lidma, která vlastně pomohla jakoby finančně. My jsme tam financovaný primárně z darů, protože vlastně jsme vstoupili trochu na zelenou louku. A my teď třeba malinko přemýšlíme o tom, jestli nějaký, ale zase spíš teda jako trochu utíkám, že spíš jako pro dospělé klienty vlastně přemýšlíme si nespoplatit nějak jakoby aspoň symbolicky nějaké programy z důvodu třeba větší motivace vlastně potom k absolvování nebo nějakou vratnou kauci mít a tak, no. Ale pro ty děti asi plánujeme všechno nechávat jakoby bezplatně. Mm-hmm. Osvědčila se vám komunitní práce s rodiči? Vám určitě, ale v těch školnějších zařízeních. Pracujete někdo takhle s rodiče, jako že byste je pozvali do školy hromadně? Ano, my se o to jakoby snažíme už vlastně několik let, tak jako systematičtěji. Mm-hmm. Takže v rámci těch našich jednotlivých oddělení my jsme teda Karlínské spektrum Domu dětí a mládeže hlavní města Prahy je zaměřeno zejména na umění, čili máme oddělení hudby, výtvarného umění, tance, ale i třeba vědy a techniky a tak dále. A právě na některých těch odděleních, jako je třeba věda a technika, bych řekl, asi nejvýznamněji tam jede tady ta komunitní činnost s rodiči. Čili rodiče jsou cíleně zváni, jsou vlastně takhle participují na té činnosti zkrátka a chtějí jako být účastní. Takže jsou to čeští i ukrajinští i jakýkoliv jiní rodiče. Ano, a pokud jde o to vlastně období s těmi ukrajinskými rodiči teď v rámci těch adaptačních skupin a podobně, tak
tam probíhá neustále interakce. Máme třeba společně WhatsAppí skupiny a vlastně řešíme neustále furt všechno. A i se scházíme a řešíme. No. Takže jsou účastní zkrátka procesu. My jsme teda taky hodně spolupracovali s rodiči. Měli jsme různé akce, jako jak pro děti, tak pro rodiče, ale ta doba covidová nás prostě úplně odstřihla od těch rodičů, protože vlastně do škol tam proto byly vlastně stanovena pravidla, že do školy se vlastně před lidma naprosto zavřely. A takže ještě jako prostě se to nevrátilo do těch starých kolejí, kde to bylo. Že vlastně jsme tam pro rodiče měli různé akce pro děti s rodičema jako cíleně, aby se poznávali, aby se tam stmelovali a tak. A to se teda ještě vůbec nevrátilo do té podoby, kde to bylo před tou dobou covidovou. Ondro, chceš tomu ještě něco dodat? No, ty jsi řekla, že my s tím máme zkušenost bohatou, že jo, tak je to přesně tak. No, jakoby u nás to tvoří jeden z těch jakoby pilířů a myslím, že je to vlastně super, že je tam vlastně komunita lidí, která vlastně i ty příchozí, tak je prostě nějakým způsobem jakoby podchycuje, když se tam ty děti jakoby střídají, tak máme ta přímo ukrajinské kolegyně a vlastně je docela jakoby dobré povědomí o tom vlastně, co ten rodič dělá, jak se má. My jsme takhle jakoby pomáhali třeba najít práci pár lidem, kterých jsme věděli, že mají jako velké problémy, že to pro ně důležité, jsou v těžké psychické nepohodě. A to je určitě jako jedna z výhod vlastně toho komunitního centra, že ta jakoby práce s těma lidmi, s těmi rodiči je taková jakoby komplexnější a stabilnější. Že to umožňuje i to místo. No. Tak já poprosím ještě o jednu písničku, Báro. Dobře, předposlední. Tak to... Nevím, jestli stihneme. Nevím, jestli chcete poslední nebo předposlední. Která to je? Předposlední. Dobře, tak. Která to je? No, to je ta veselá. Veselá. Tak veselou. Tak to je písnička, která byla hodně oblíbená na táboře, je to křesťanská písnička a zpívali si ji pořád dokola i český děti, takže mě zase dneska bude znít v hlavě, až ji dohraju. Na.
Děkujeme. Tak a já mám poslední otázku, s čím vstupujete do nového školního roku, jaký bude? A opět, co tak jako doporučit kolegům? Byste mi na to před debatou odpovídali, že nikdo neví, co bude. Tak to je samozřejmě odpověď, která se také počítá. Ale co vás čeká v těch projektech, co vlastně, kam ten vývoj podle vás směřuje a co bude potřeba, čemu budete čelit? Vyberte si z toho, co sdělit. Ondra se usmívá, tak může začít. To je těžká otázka, přesně jak říkáš, nikdo neví, co bude. Ale my určitě chceme hodně jakoby se zaměřit třeba na oblast kulturního porozumění, vlastně, aby i ti příchozí, vlastně třeba Češi, měli větší povědomí o tom, vlastně, jak jednotlivé ty kultury fungují, jak se prolínají. Chceme pokračovat vlastně dál v práci s dětmi, ale stejně tak se chceme hodně zaměřovat na ty rodiče nebo dospělé, respektive, aby měli vlastně lepší možnost se uplatnit a dál fungovat v české společnosti, protože nakonec jako ta pohoda dítěte se do velké míry odvíjí od pohody toho rodiče. Takže asi takhle. Tak a samozřejmě všichni jakoby s napětím čekáme, jakoby, jak se bude vyvíjet situace a jsme připraveni reagovat. Mohou se lidé k vám přijít podívat se, jakým způsobem pracujete? Určitě. Máme od 11 do 7 hodin, jsme otevřeni každý všední den. A je to veřejný prostor, takže každého uvítáme, aby se k nám přišel podívat a rádi ho tam provedeme. Výborně, děkuju. Tak já sázím pořád na nastavení dobře nastavených pravidel, na co nejvíce výuky teda českého jazyka a s tím, aby se nesnížila výuka u nás jakoby na školách, u českých dětí, tak aby jsme to prostě všechno zvládli, aby prostě ty standardy prostě nešly dolů, ale aby zůstaly stejné a aby jsme to vlastně dokázali propojit i s těmi ukrajinskými dětmi, aby to prostě, aby nemohl nikdo říct, že prostě se snížila třeba ta výuka nebo že teda ty ukrajinské děti nám teda nějakým způsobem nás omezily nebo poškodily nebo něco takového. Jinak bych určitě popřála všem, aby hodně trpělivosti a aby prostě dokázali přijmout ty děti takové, jaké jsou. Takže asi tak. Děkuju. David? Tak jak zaznělo, asi neví někdo úplně, co nás čeká, ale myslím si, že to uvidíme, až to přijde. Nastaveni jsme tak, že budeme pokračovat zdárně, doufám, v tom, co jsme začali. Čili pořád u nás jede adaptační skupina předškolních dětí v rámci toho centra předškolních dětí, toho zvaného CPDčka. Budeme se orientovat čím dál tím víc na češtinu a budeme spolupracovat s našimi partnerskými základními školami v našem okolí. To znamená, vlastně uvidíme, jak to půjde i do toho, řeknu, školního prostředí a jakým směrem to půjde dál. Myslím si, že je důležitý nepodléhat nějaký skepsi, protože část společnosti možná trošku i podléhá a vlastně být u těch dětí. Jak být u těch dětí a takzvaně být sám u sebe, vlastně se bude opakovat, je to o té autenticitě a je to o tom, že něco dělám rád a že mám děti rád bez ohledu na to, jestli jsou ukrajinské, japonské, české, vietnamské a tak dále. Tady se mluvilo hodně o té češtině a vlastně to je asi taková jedna věc, kterou bych chtěla ještě říct, že moje zkušenost je ta, že ty děti mají trošku problém se učit česky, že třeba mám i zkušenost jako se svojí bývalou spolužačkou, která se učila česky vlastně z Ukrajiny velice rychle, ale tady ty děti jsou v jiné situaci, než když se rodiče rozhodnou, že se přestěhují za lepší prací třeba. A oni jsou v takovém vnitřním rozporu, že teda jako vlastně nevědí, jestli teda patří na Ukrajinu nebo sem.
A zvlášť třeba pro kluky je to těžký. A mě strašně se osvědčila taková věc, a to bych chtěla doporučit, že ať už se nechcete učit ukrajinsky, a tak třeba jenom aspoň na voko, jako by vlastně dělat, že o tu ukrajinštinu máte zájem, a třeba i jako z legrace, hele, jak tohle to řekneš, prostě a teďka to vyslovujete špatně, že jo, teďka oni vás začnou opravovat a najednou se jako cítí jako dobře, že hele, já to vím, já jsem tady v tom jako lepší než ty a najednou začnou mít i tak jako větší touhu se třeba ptát na to, jak se tohle řekne česky, nebo to zkoušet vlastně, když vy se nebojíte zkoušet tu ukrajinštinu nebo prostě nějak tu komunikaci, tak i oni vlastně z toho mají tu srandu a zkoušejí to zase i česky. Takže to je takové moje doporučení, fakt jako hrát si s překladačem, zkoušet něco psát. Taky jsme na táboře zkoušeli prostě si psát různý slova a ty kluci, kteří byli fakt takový jako zarputilí, že prostě no, tak najednou byli veselí a zjistila jsem, že umějí mnohem víc českých slov, než se zdalo. Takže to je takový doporučení. Tak já se zeptám režie, jestli máme čas ještě na jednu písničku. Nemáme. Tak to je mi líto. To je mi líto. Já vám v tom případě děkuju za návštěvu a za vaše pestré zkušenosti a doufám, že i naše diváky to v mnohem inspirovalo, naladilo, namotivovalo a že se jim bude i díky té naší malé debatě vstupovat do nového školního roku lépe. Děkuju a naschledanou. Naschledanou.